Hrubý Aleš, Vašíček Tomáš. Mástr Pokročí. Před hlavu ty ruce. Pravá ruka před hlavu. Před hlavu. Jak má otevříno, tak ješ, to je ono. Ruka kolem pasu. Půl gardu, ruka kolem pasu. Jakmile otevře ten gard, tak běž do side. Ta ruka musí být hloubějc. No, nohy vysoko, jestli chceš nasadit. A ten loket stahuj líp. Musíš kontrolovat ten loket. Běž, ne za hlavu, ne, před hlavou. No, ale hluboko pro ruku běž. A dělej, dynamika. Nohy na zem a musíte být na trošku nasazení. Přes bolesti nerozpojí. Ne, dělej ale, nekoukej na mě, ber se. Gabčeko. No, nohy vysoko, ale nesmíš čekat. Nesmíš být okatá. Boky nízko, tak, boky nízko, pres. Tak, super. Máš pozici, nespěchej nikam, tak, to je ono. Ta levá ruka bude pod jejím loktem. Ta levá ruka bude pod její loket. Ať máš kontrolu. Tak, dobrý. Spoj si ruce a běž dál. To tě neáčkuje. Stabilita a běž dál. Tak a zavři to, to je ono, a chyť si tu ruku, kontroluj ruku. Tak a zkus Amerikánu. Pěkný, pokračuje. Pravá ruka jde pod hlavu a jdeš dál, Gabčo. Bacha na to, ať tě neutravuje. Bacha, ať to nedomkne. Tak, dobrý. Yes, a běž dál. Proveď si boky nejdřív, tak. A teď znova, jedem, ale nečekej, ale nesmíš čekat. Ona taky pracuje. Tak, dobrý. Paty pod prdel. A teď už víš, co máš dělat. Tu pánev dolů, zapresuj trošku, zapresní. Tak, to je ono, a teď pracuj. Tak, to je ono, otravuj, pořád ji otravuj. Tak, můžeš zkusit. Když tak podebíráš loket, tady jdeš dál, jasný? Nemusíš si tolik chránit krk, jo? Tady nemá kimono, tady nemůže tě to... Dobrý, lokty má vysoko, pracuj na tom dál. Potřebuješ se zbavit těch kolen. Gabčo, buď nízko, nebuď vysoko. Ty paty jdeš zpátky a pracuj systematicky. Kruček po kručku pěkně. Nastoupí Douhad Leoš a Petr Tomáš. Ty paty si jdej pod prdel. Jakmile zvedne koleno... A pracuj systematicky, tady se ti ambar v životě nepovede. Dávej. Tak, jedna ruka pod krk půjde a budeš pracovat tak, jak předtím. No, to je ono, dobře, to je ono. Systematicky musíš. Systematicky kruček po kručku. Tak, to je ono, neboj se, ona udělá chybu, dřív nebo později. Vytahuj ten loket. Drží pevně, pořád. Pracuj svou váhou taky. Tak, tu ruku tam, dostaň tam tu levou ruku. Tak, to je ono. Kruček po kručku, je to jen otázka času, kdy to tam bude, jasný? Dostat se pod loket tou rukou. Tak, je to jen otázka času, Gabčo, otázka času to je. Když tak můžeš zkusit triangly, taky máš tam triangly, jo? Mysli na to. No a zkusí sundat tvoji levou nohu. Klidně zkus udělat nástup z tady toho. Dynamicky, hodně švihneš soupeře před sebou.
Nesmí ti tam dát tu ruku pod loket. Tak, si chraň ten loket. Zkus ten nástup, není to na body, Gabčo. Můžeš riskovat pozice a ze spoda se taky pereš. Nepouštěj tam do ten lot. Tak, dobře, no super. Kruček po kručku, pánev dolů, zapresuj pěkně. Ona ti to dá. Nedá. Jo, to je otázka času, Gabčo. Dobrý. Ne, v pohodě, to je v pohodě. Připrav se na nástup, připrav se na nástup. Krásně. Nástup, pojď dělej. Yes. Tak, chystej. Máš tam prostor, pracuj na tom. Tak. A dobře. Bacha půjde armbar, jo? Pozor. Systematický, Gabčo. Zbývají 3 minuty do konce. Jestli máš ten gift wrap, tak nečekej. Jestli ho máš, nečekej. Pozor, bude armbar. Není to na body, Gabčo. Tak, no, ale znova, máš gift wrap, tak dělej. Nástup, znova. Líp si to připrav a nečekej, že to není na body, je to na submission jenom, tak dělej. Až zase půjde, tak musíš točit. Na zápasiště číslo 2 nastoupí Nár přes hlavu. Tomáš. Do piči, ty To je vole. ono. No. Dolů, běžka. Na ní.